Pro mě se stala smyslem života poznání. Ta důvěra je jedna z klíčových věcí, která se nám ztratila ze společnosti. Musíme se vrátit k pravdě. Někdo říká, že tahle doba je doba postfaktická. Není postfaktická. Ta doba je kombinací lži a pravdy. Proč se musíme dívat na souseda, bratra, jako na nepřítele, jako na konkurenta? Vy jako člověk máte 4 funkce v mozku. Bojuj, uteč, jsme sociální bytosti, musíme komunikovat a vyměňovat si informace, ale klíčová je 4. funkce, poznávací. Poznání znamená zkušenosti. Zkušenosti máte vázaný na věk. Věkem získáváte obrovské množství zkušeností a provázaností. A proč tahle ta společnost odmítá stáří? Jestliže přijmeme všechno to, čímž nás vybavila příroda, náš život bude smysluplný a pak zjistíme, že ubližovat našim spolupoutníkům je nejstupidnější věc, kterou společnost může vymyslet. Podstatou vzdělávání není hromadění informací, ale pochopení architektury souvislostí a provázanosti procesů. Pane profesore, ale vy se věnujete skutečně multidisciplinárně mnoha vědním oborům. Věnujete se výzkumu mozku, dopravě, ekonomice, krizím, klimatu, oteplování, zdravotnictví, stavebnictví, průmyslu 4.0, společnosti 5.0 a tak dále a tak dále. Řekněte mi, jak je možné, že to jeden člověk obsáhne? Víte, ona je to jednoduchá odpověď. Když vás něco zajímá a považujete to za důležité, pak si čas na to najdete, pak odstřihnete všechny ty hlouposti, které ostatní lidé vítají a které se pro ně stávají smyslem života. Pro mě se stala smyslem života poznání. A jelikož poznání je nesmírně složité, tak tomu věnujete denně 4, 5, 6 hodin práce s informacemi, dělání poznámek, studiu, knih, materiálu, všeho ostatního a pak používám svůj vlastní informační systém, který mi dovoluje řešit všechny problémy multidimenzionálně. No a ten systém je taková specialitka, dělal jsem na něm léta a teď žnu plody. A jelikož ta žení je značně rozsáhlá, a pak není problém, abyste si to uvědomovali v mozku. A pak mou zvláštností je ještě možná jedna danost, která mé protivníky rozčiluje a ty, kteří mě obdivují, zase uvádí do úžasu. Mám relativně dobrou paměť. Oni říkají více jako sloní paměť. Takže když já přednáším, zásadně nepoužívám pomůcky, přednáším z paměti a z hlavy a dokonce můžu prozradit, knihy diktuji z paměti. Samozřejmě to vyžaduje tvrdou práci s informacemi předtím, než začnete diktovat, ale pak tu kapitolu nadiktujete za 4-5 hodin a je to bez problémů, protože držíte v hlavě ten virtuální předmět, který popisujete, komentujete a nakonec v konečném důsledku popíšete ty vazby tohoto předmětu k okolí, prostředí a tak dále. A to mi dovoluje dělat ty psí kusy, které já obvykle dělám a přednáším. Jak si představit ten systém, který vy jste si vytvořil? A musíte sledovat různé vědní oblasti, sledujete v nich číselná data, souvislosti, provázanost, časový vývoj a podobně. Rozčleníte si to například na otázku energetiky, problémů průmyslu, robotů, umělé inteligence, klimatických změn a tak dále. Položíte si tyhle speciálně dělané informační karty, které si dělám sám před sebe. Máte tam, řekněme, 30 karet z různých oblastí. Vy si to projdete, uložíte v hlavě a najednou odhalíte nesmírně zajímavé provázanosti. Takže když pak začnete dělat tu přednášku, vidíte provázanosti na přírodní prostředí, umělou inteligenci, informační architekturu, změnu struktury společnosti a všechno ostatní, ale máte to jako provázaný celek. A když víte ten provázaný celek, pak ta vaše odpověď je bez problémů. Vy se poměrně důsledně věnujete 18 vědním oborům, společenským záležitostem a tak dále, které se týkají společnosti, člověka, přírody. Znamená to, že se jim věnujete každý den? Bohužel ano, je to něco jako řehole. Každý den dělám minimálně 4-5 hodin informatiku. Věnuji si taktéž přes víkend informatice, takže dělám chvíli na zahradě, pak si vemu materiály, studuji materiály a můžu vám říct otevřeně, že když opečováváme stromečky, hlava pracuje dál, takže skončím práci na zahradě, sednu, vemu nahrávací zařízení a diktuji. Je to velice jednoduchá provázanost fyzické manuální práce a duševní práce. Pane profesore, vy děláte 13 let poradce nejrůznějším politikům, lidem, institucím. Je nějaká univerzální rada, kterou jste zatím řekl všem? Já jsem jim řekl jednoduché doporučení. Zkusme přemýšlet a zjednotit se na jednom společném cíli.
Zkusme obnovit důvěru mezi náma. Přeci neděláme ty věci proto, abychom uškodili někomu druhému nebo něco podobného. Ta důvěra je jedna z klíčových věcí, která se nám ztratila ze společnosti. A pak je to třetí, za kterou mě nenávidí. Musíme se vrátit k pravdě. Někdo říká, že tahle doba je doba postfaktická. Není postfaktická. Ta doba je kombinací lži a pravdy. Jestliže nemáte informace, nedokážete oddělit pravdivou a lživou část. Pak podle toho, jaký máte naturel, si zvolíte, co vám vyhovuje. Buď lež, nebo pravdu. Ale pravda osvobozuje, pravda vám dá možnost, abyste se na ty podívali pravdivě, i když mi někteří kolegové na univerzitě řekli, no jo, ale víš, jak skončil mistr Jan. Já na to dím, dřevo je lacné, to je pravda. Ale zápalky se ztratily, takže možná to neskončí tím autodafé. Hledejte pravdu a nic než pravdu a ostatní vám bude přidáno. Kdy jste zjistil, že jediná cesta k poznání je cesta hledání pravdy? V momentě, kdy jsem si uvědomil, že pravda vás osvobodí. Nemůžu vám tlouct kedlubny do hlavy. Vy totiž víte a znáte. A když víte a znáte, pak to znamená jediné. Chápete všechny souvislosti, hledáte odpovědi na jevy a procesy, které jsou kolem vás a to poznání vás posouvá i jako člověka, i jako vědce, i jako člověka, který může konzultovat pro ty ostatní. A tohle to všechno je věc, kterou dělám celý život. Já nedoufám v odměnu. Nakonec vědomosti se v téhleté společnosti neodměňují. Ale mé poslání, když to tak můžu říct, je jediné. Dať těm lidem informace, ať se rozhodnou kompetentně. Ale jak se rozhodnou, je jejich volba. Víte, jak to já říkám? Když se mě ptají na předurčenost osudu, já říkám jednu prostou větu. Váš osud není předurčen. Neplatí kroniky palmových listů z Indie. Představte si, že váš osud je kniha, která má pořadí stránek určeno, ale stránky jsou bílé. Co na ně napíšete, je vaše volba, vaše rozhodnutí. A až tu jednou nebudeme, naši potomci budou číst ty stránky. Zkuste se zamyslet nad tím, jaký posudek dají na to, co napíšeme na jednotlivou stránku. Nic víc, nic míň. Řekněte mi, když pozorujete naši společnost, co je pro vás avaré? To, co bylo krásné a ztrácí se to? Důvěra mezi lidmi, ta se ztrácí šíleným způsobem. Proč se musíme dívat na souseda, bratra, jako na nepřítele, jako na konkurenta? Zkusme se podívat na každého z nás jako na jedinečnou bytost. Představte si, že z těch 8 miliard nenajdete identické jedince. Znamená to, že ta různost je nějakým zákonem přírody. A pak to znamená, že každý z nás je jedinečné univerzum, jedinečný vesmír. Proč to nedokážeme ocenit? Proč se nedíváme na ty přátele, na kolegy, na všechny ostatní, jako na fantastický výtvor univerza? Jako na něco, co je neopakovatelné, s čímž můžeme komunikovat, vyměňovat si informace, diskutovat. Ale mějme stále na paměti, že to je člověk. Fenomenální jev. A právě proto já říkám, když někdo řekne, jo, tam bylo 10 000 obětí. Prosím vás, ty oběti měly své příbuzné, měly své matky, své otce, měly své děti, měly své příbuzné. Vždyť to je obrovský šok. Psychologové vám řeknou, že existují 2 největší psychosomatické šoky. První, ztratíte nejbližší příbuzné, nejbližší lidi. Druhý, ztratíte majetek, který jste tvořili celý život. Proč si neuvědomujeme, že tahle společnost si nechce uvědomit? Někdo řekne, prosím vás, to je nějaká filozofie. Ne, to není filozofie. Je to prosté chápání ceny života. A tahle společnost si bohužel života necení. Necení si informací, necení si života a necení si důvěry. A tohleto, když obnovíme, pak ta společnost bude vypadat úplně jiným způsobem. A nemusí to být nové smartfony, umělá inteligence, robotické chatboty nebo něco ostatného. Ne. Důvěra. Protože vy jako člověk máte 4 funkce v mozku. Bojuj, uteč, jsme sociální bytosti, musíme komunikovat a vyměňovat si informace, ale klíčová je 4. funkce, poznávací. To poznání máme zakotveno v genech, v struktuře našich soustav, kraniálních systémů. A to poznání, proto máme taky 2 mozky, aby ten horní mozek v hlavě poznával. A teď si vezměte skutečnost. Poznání znamená zkušenosti. Zkušenosti máte vázaný na věk.
Věkem získáváte obrovské množství zkušeností a provázaností. A proč tahle ta společnost odmítá stáří? Jako něco nepatřičného. Všichni mají být mladí až do smrti. A z tohoto hlediska máte jednu základní premisu. Jestliže přijmeme všechno to, čímž nás vybavila příroda, náš život bude smysluplný, najednou objevíme smysl našeho života a pak zjistíme, že ubližovat našim spolupoutníkům je nejstupidnější věc, kterou společnost může vymyslet. A víte, co mě nejvíce bolí? Dneska máte spoustu lidí, kteří dělají zlo, i když jim to nic nepřinese. A to je bohužel nejhorší způsob fungování společnosti. Když se podíváte na současnou společnost, která se bude proměňovat, protože tady máme revoluci 4.0, jsme na to připraveni? Ne. Bohužel tu platí jedna věc, kterou někteří kacíři definovali pro školství. Informace 20. století vykládáme metodami 19. století a tvrdíme, že to je příprava pro 21. století. Podstatou vzdělávání není hromadění informací, ale pochopení architektury souvislostí a provázanosti procesů. Ty informace na tom netu najdete, ale zkuste ty informace vložit do architektury souvislostí, pak zjistíte zajímavý jev. Vložili jste šém do golema. Golem se hýbe a poslouchá vás. Podstata není ten šém. Podstata je, co šém spustil. A to je to nejzajímavější. Bohužel tohle to neděláme a ta společnost není připravena na tyhle změny. Když chci poznat Petra Staňka, co o něm musím vědět? Že poznání je jeho hlavní droga, které se věnuje. Na druhé straně, že vždy se snaží dostát svým slovům. A po třetí, že vždy bude se snažit pomoci lidem, když to může udělat a když to ví udělat.